Ahoj, tady je Račníš a já vás srdečně vítám u Avalonského mandátu, kde budu věštit z karet Anděle hvězdného Avalonu, což jsou karty, které už dozajista znáte, zvlášť ti, kteří mě sledují hodně dlouho. Takže co o nich víc tady budu povídat, nebudu. Teď už se s nimi vrhnu do věštění. No a v Avalonském mandátu vlastně věštíme na hojnost. Musím říct, že krásně svítí slunce přes takovou mlhovinu. A podíváme se, čím se vlastně od té hojnosti oddělujeme. Jo? Co potřebujeme tedy pochopit, abychom se se zdrojem hojnosti znovu spojili. Já myslím, že to není od věci. Samozřejmě hojnost neznamená jenom peníze. Znamená to vědomí hojnosti, čeho se mi všeho dostává v životě. Jo, někdy se nám to vědomí může pěkně zúžit, jako co znamená hojnost. Zapomeneme i na to, že hojnost může znamenat to, že můžeme chodit. Byť nás třeba noha bolí, ale můžeme. Jsou lidé, kteří nemohou chodit. A u lidí, kteří třeba nemohou chodit, může být zase rozšířením vědomí té hojnosti, mohou se dívat. Mohu hýbat rukama. Mohu tedy malovat, mohu psát, mohu tvořit. A mám hlas, mohu zpívat. Vědomí hojnosti. Když na něj zapomeneme, tak se vlastně naše bytí začne zúžovat. A náš život se tím vlastně ochudí. A nejenom ten náš, ochudíme i ten život jako okolo. Tak, co k tomu chtějí říct anděle? Michiel. Já vám nevím, neměli jsme ho tady už. Michiel, pomíjivost, odevzdání se, obruč. Ta pomíjivost mi vlastně říká, že ano, jsou věci, které jsou pomíjivé. A já musím připustit, že život je pomíjivý. Jo, že jsou věci, které odchází. Mé mládí, má krása tedy. Je možné, že odchází i část mé síly a přichází období, kdy tu sílu nemám. Jo, že vlastně ta pomíjivost není jenom, že pomíjí nějaké skutečnosti, že pomíjí šance, příležitosti, ale že i jsou tu něco jako cykly. Jo? A ta cykličnost nám trošku uniká v současné době, zvlášť když jsme masírovaný. Oh, zůstaň mladý, svěží, navždy. Odevzdání se a obruč. To odevzdání se mi tam chodí, že se vlastně mám odevzdat životu, že se mám odevzdat tomu, co je, té přítomnosti. No, já když si vzpomenu na vlastně svůj život v Oslovicích, kdy mnoho z vás ví, že jsem se vlastně uchýlil do ústraní, protože jsem dával svůj život do pořádku, tak tam vlastně ten Michiel hodně jako byl v tom mém vědomí. Jakože potřebuji odevzdávat naprosto vše, co si myslím o sobě, o svém životě. Protože je samozřejmě mnohem jednodušší odevzdávat, když se nám vlastně jakoby daří, když máme ten svůj život pod kontrolou, když jsme v tom cyklu přibývání, ne pomíjení. Jo. Ale když potom přijde ta těžká chvíle, nebo to těžké období, tak tam teprve bychom měli dát důraz, jo, na všechno to, co jsme získali v tom svém studiu duchovních nauk, mi chodí říct. Jo, že tuhle jsem si vzpomněl ku příkladu, že tyjo, já už jsem nedělal dlouho meditaci pokory. A když si vzpomenu, kolikrát jsem meditaci pokory dělal právě v období, kdy mi bylo špatně, jo? Kdy jsem si přeuspořádával ten svůj život. Že jsem si říkal, no nebylo mi možná od věci se k tomu jako vrátit. Jo? Aby to nebylo, že to je nějaká páka na hojnost. A v tom si myslím, že tkví ten problém. Jo? Máme tady obruč. A u ní mi chodilo, jak se držet obruče, když mám prsty slabé. Já vlastně se mám starat o svoji vnitřní pružnost.
Jo? A ta vnitřní pružnost tkví v tom, že vlastně naleznu něco jako svoji duchovní páteř, že se od duchovního neodkláním v době, kdy se mi daří, ale že vlastně praktikuji. A je to něco jako prevence. A já jsem o té prevenci někde hovořil, teď nevím kde, možná v cestopisu, kdo ví. V každém případě přečteme si tu kartu celou. Jak docílíš čistého záměru? No možná to je ten bod toho, že skutečně se od toho duchovního neodkláním v čase, kdy je mi dobře. Proč by mě nemělo sloužit dobře to, co jsem dělal, když mi bylo špatně? Odolávej nutkavému snažení a tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. Tady mi trošičku to rezonuje s tou myšlenkou, která mi tady takhle cvrlikala, že bych si ale neměl zase vyčítat, že se mi daří. Aby to nebylo, že se nějakým způsobem trestám. Abych zase pro změnu nemařil ty možnosti, které se mi otevírají. Protože když jsme třeba takhle malí v tom svém životě a máme dělat nějakou vizi, tak se potřebujeme expandovat a pak se potřebujeme smrštit, abychom se vrátili jako do té reality. A v tom nám nemusí být dobře. V tom, kdy v tom malém, pokorném máme udělat matrici pro nějakou vyšší skutečnost, to nám nemusí dělat dobře. A v momentě, kdy se nám daří, tak ta naše energie je větší a ta naše skutečnost odpovídá víc našemu zadání, řekněme to takhle. A pak už není tak velký rozdíl v tom smršťování a expandování v tom duchovním. Takže vlastně by bylo, jak to říct správně česky, bylo by rouhání nevyužít čas, kdy nám je dobře, k tomu, abychom více využívali toho našeho potenciálu. Bez viny. Duchovní partner může mít zcela jiný pohled na svět než ty. Což je pro mě velmi důležitá zkušenost z té mé jakoby, pouti. A že vlastně ať jsem byl takovej, nebo teď jsem takovej, že vlastně kdokoliv jiný může mít pohled na mě, jaký chce. Což zní banálně, ale když jste v malém postavení, může to být ohrožující. Když jste v malém postavení, je to jako kdyby bylo složitější integrovat názory druhých lidí. Že to chce hodně jako vnitřní síly. A nebudu říkat, že se mi to dařilo vždycky. Jo. Ale je tady ještě informace, obruč, ale držet můžete spolu. I přesto, že ten druhý má na vás jiný pohled. Ale znáte to, když jste zatlačeni do úzkých, kopete, koušete, a to se děje, to není, že byste to chtěli vědomě, to se děje, nějaké nevědomé obsahy vás nutí k tomu ochránit se, nějaký pud sebezáchovy, řekněme. Vše pomíjí i vztahy. A potom vztahy mohou pominout tím, že uplyne nějaká doba, tím, že se třeba vaše existence na základě vaší objednávky změní, tak pominou i vztahy. A chodí mi i tam, buďte bez výčetky. Něco jako pomáhá ten, kdo pomáhat chce. Pomáhá ten, kdo pomáhat může. A pokud pomáhá, pomáhá bezpodmínečně. A pokud pomáhá, chce vám pomoct, abyste se dostali ze své situace do situace lepší. A pokud vám pomáhá do situace lepší, bude si i potom opečovávat ten pocit, že vám pomohlo. Že vám nebude vyčítat, že se vaše vztahy proměnily tím třeba, že jste se dostali z toho problému, z té situace a vy začínáte žít svůj život. Je to takové mateřství, otcovství,
V praxi. Bez ohledu na to, jestli jste děti svých rodičů nebo ne, nebo jestli o vás opečují přátelé, nebo kdokoliv jiný. Takže každý z nás může být matkou, otcem, ale i také tím dítětem, které potřebuje být opečované. Michiel. To bylo poselství Michiela pro tento týden. Tak snad se vám to hodilo. Budu se těšit příště. Pa, pa. Náhle prasknul strop. Heneke se vyděšeně podíval. Lustr se uvolnil, ale ještě stále visely u stropu. Co to povídáš? Otázala se. Nejsem Robin, sdělil jí. Praskla střecha zámku a do komnaty se vysypaly trámy a spoustu prachu, přesto ještě spolu Lucián a Heneke seděli na lustru u stropu. Nejsem tvůj život. A náhle zazněl tak velký vřískot, že Lucián málem ohluchnul. To popraskaly nezbedné sítě na louce pod zámkem. Vřískot vymlátil všechna okna zámku, rozbil všechen porcelán a nádobí, ocel zčernela a barvy na stěnách zašly. Vracím ti, co jsi mi dala. A zámek spadnul.